Ministerstvo práce a sociálních věcí uzavřelo letos v lednu s Českou spořitelnou na S-karty smlouvu na 12 let. Smlouva se spořitelnou byla podle premiéra uzavřena bez vědomí politiků. Je možné ten systém, Vladimíre Špidlo, opravdu nějakým způsobem změnit, protože zároveň je tady tlak na elektronizaci, čehož důsledkem může být i S-karta. Za pár okamžiků budeme mluvit i o tom, jak Hospodářská komora chce zavést elektronickou kartu pracovník. Tedy... Jak jsem říkala, ten cílový stav, k němuž předpokládám, za nějakou dobu dojdeme, tak bude takový, že karta by měla sloužit opravdu jako identifikační prostředek pro všechny. Jednou z výhrad například veřejného ochránce práv nebo i Národní rady je to invazivní množství informací, které se vám jako ministerstvu dostává do ruky, protože v těch smluvních podmínkách je napsáno, cituji odstavec 5.2. Výslovně souhlasíte s tím, že prostřednictvím jednotného informačního systému práce a sociálních věcí předáváme ministerstvu práce a sociálních věcí informace o jednotlivých platebních transakcích uskutečňovaných na vašem platebním účtu. Dojde k tomu, že ty podmínky nebudou tak invazivní a že vy nebudete jako ministerstvo velkým bratrem? Někteří zaměstnavatelé nutí zaměstnance, aby se styk odehrával bez plateb, to znamená, aby tady měli buď své účty nebo různé karty. To znamená, jak byste řešil tento požadavek, že dnes už jsme v online bankovnictví, v bezhotovostním styku a podobně. Jeho účtu kritizovala v jednom ze svých textů a rozebírala jste podrobně ty podmínky. Paní ministrině, když se člověk podívá například do podmínky číslo 6.5, úročení zůstatku na platebním účtu, tedy debetní zůstatky, to je smluvně nesjednané čerpání peněžních prostředků na platebním účtu, jsme vám oprávněni úročit úrokem z prodlení v zákonem stanovené výši. Tedy, že z S-karty se vlastně stává debetní karta, pokud správně chápu ty...